Pojď se na bulínko, pojď sem, pojď za tátou. Berčíku, neboj, už hrajeme, pojď. Neboj se, já vám tady víte. Matka. Tak znova. Tak. Už to jde. Akce. Dobré odpoledne. K dnešnímu předvečeru vám zahraje vokální skupina Kmochův Punk. Chtěl bych mít kapelu ze samých pankáčů, pak bych s tou kapelou